Gypsy Spirit, romský duch, to je název projektu, který původně vznikl na Slovensku a jehož hlavním cílem je vytvořit tradici oceňování práce pro romskou komunitu. V České republice ceny letos poprvé vyhlásil ministr pro lidská práva a menšiny Michail Kocáb. Zvedneme zájem české veřejnosti vlastně o to, že to jde, když se chce. To je takový moje teďko nový heslo. Jde to, když se chce. Pár takových příkladů dobrých nám ukazuje, že když se chce, tak se dá udělat spousty práce a ta společná práce lidi zbližuje. A tam, kde se lidi pustí do práce, tak nejenom odpadají ty třenice, majorita s minoritou se k sobě přibližují, najednou vidí, že to jde, poznávají se, vzrůstá empatie a to je dobře, no a ten Gypsy Spirit je o tom. Dobrý večer, dámy a pánové. Slavnostní vyhlášení se konalo 1. prosince v prostorách centra Pražská křižovatka na Starém Městě. Večerem provázela tisková mluvčí ministra Kocába Leila Abbasová. Jsem nesmírně ráda, že mezi významnými hosty přijal naše pozvání a nabídku stát se předsedou odborné poroty pan Václav Havel. Dobrý večer, pane prezidente. Dámy a pánové, vážení přítomní, dovolte mi, abych vás uvítal jménem naší nadace Vize 97 zde v Pražské křižovatce. Raduji se z toho, že se tato věc koná právě zde, neboť od prvopočátku nám šlo o to, aby to bylo místo porozumění, místo komunikace, místo dohovoru. Já považuji za neobyčejně dobré nejen, že tento projekt se uskutečnil a bude uskutečňovat dál, ale především snad to, že se těší v osobě Michala Kocába, že se těší zřetelné a viditelné podpoře státu. Ceny se udělovaly celkem v 5 kategoriích. O výsledcích rozhodla mezinárodní porota. Vedle bývalého prezidenta Václava Havla v ní zasedla i slovenská politička a herečka Magdalena Vašáriová. Nebo programový ředitel Českého rozhlasu Petr Duhán. Poznám například velmi krásný dětský soubor z Jaroviec. Mnohokrát jako velvyslankyňa jsem jich pozvala do Řešova, do Krakova, aby přišli vystupovat. Ale ty učitelia mi povedali, že tie deti sú roztomilé, krásne, úžasné a chodia do školy, ale len do svojho 13., 14., 15. roku. A potom sa ujme vlády nad nimi, nie len hormóny, ale aj komunita. A dievčatá začnú rodiť, chlapci začnú kradnúť, opíjať sa a tak ďalej. A ako keby tá práca, ktorú tí učitelia tým romským deťom venujú, neprinášala alebo len veľmi malý úspech. Vždy som sa tým zaoberala, a pretože Ľubomíra je moja priateľka a ja ju obdivujem za jej aktivity, chcela som ju podporiť. Dnes som političkou a mám trochu iné možnosti a myslím si, že je veľmi dôležité, že z politickej funkcie podporujem tento projekt. Na začiatku som bola sama, teraz už je nás trošku viacej, a tak dúfam, že sa táto rodina rozrastie. Jako máte představu do budoucna o soutěži Gypsy Spirit?
Ja by som teraz chcela, už som hovorila s maďarskými predstaviteľmi, takže s Lubomírom sa najbližšie vyberieme do Budapešti a chceli by sme, keby na jar, niekedy v máji, bol Gypsy Spirit v Budapešti, pretože ten romský problém dnes v Maďarsku je veľmi, veľmi horúci. Viete, že tam došlo k niektorým vraždám a tak ďalej. Takže to by sme chceli. Dnes máme podporu veľkú z Polska. V Polsku je veľmi malá menšina. Ja som často chodievala, oni majú v lete taký romský festival piesňový. To je veľmi, veľmi krásne. Ale tá menšina je malinká, 30-40 tisíc ľudí, takže uvidíme, či sa to tam podarí. A dnešný večer nás tak ako inšpiroval, že by sme ten projekt naozaj predstavili Európskej únii. Leila Abásová se potkala s mojí bývalou kolegyní z rádia z Českého rozhlasu 6, Jarkou Balážovou, a nějak mluvili o tom, že tento projekt Gypsy Spirit by potřeboval mediálního partnera, a Jarka řekla, aby se Leila obrátila na mě a aby se pokusila to nějakým způsobem domluvit. No, Leila neváhala, zavolala mi a já jsem se zeptal, co to je, jak to bude vypadat, a v tom telefonu jsem řekl, ano, to chce Český rozhlas dělat, protože, jak jsem to řekl před chvíli na tiskovce, jestli si umím představit a umím, jestli bych musel charakterizovat veřejnoprávnost, tak tento projekt, který jsme dneska odvysílali v přímém přenosu na Českém rozhlasu 2, je skutečně ten sukus veřejnoprávnosti. Cenu pro nevládní organizace získalo občanské sdružení Český západ. To realizuje v Dobré vodě a okolí řadu projektů s cílem budovat lokalitě občanskou společnost. Já jsem nesmírně překvapená, protože vedla IQ Roma Service a Romej jsme strašně maličký sdružení. Pracujeme v Dobré vodě v západních Čechách a opravdu našimi klienty je asi 100 lidí. Takže z tohohle překvapení já jsem si žádnou řeč nepřipravovala. Historie Muzea romské kultury v Brně se začala psát už v roce 1991. U jeho zrodu stála iniciativa romských intelektuálů v čele s inženýrem Karlem Holomkem a historikem Bartolomějem Danielem. Roku 2000... Muzeum romské kultury, které sídlí v Brně, získalo ocenění pro společnost firmu. Dámy a pánové, vážení přátelé, já jsem velmi překvapen, já jsem to fakt nečekal. A zejména taky proto, že ředitelkou tohoto muzea je, já se to stydím říct, moje dcera. Byla tam opravdu konkurence na veliké úrovni, takže jsem nesmírně šťastná, ještě jsem ten pocit ani nespracovala. A musím říct, že jsme na to nečekali, ale že vlastně těch 20 let, který máme za sebou, že to byla i obrovská dřina. Takže je to pro nás satisfakce, kterou fakt potřebujeme. Odsuzovat někoho jenom kvůli tomu, že je jiný pletí, tak to nemá smysl. Cenu pro mimoškolní vzdělávací aktivity zaměřené na romské děti a mládež obdržela malotřídní základní škola ve Svitavách. Mě to pro nás znamená a každopádně to ocenění patří dětem a učitelům a dobrovolníkům a rodičům, kteří v té škole mají děti. Jednotlivec, který dlouhodobě svou prací přispívá ke zlepšení postavení Romů. I taková byla kategorie Gypsy Spirit. Cenu si odnesl Ladislav Goral, který se už v 70. letech věnoval jako jeden z prvních sociální práci s Romy. Všem děkuji. Já nevím, kdo mě sem nominoval a... Já jsem nikdy nic nikde nevyhrál, ale ani neprohrál. Z rukou kardinála Vlka převzal zástupce dětské jednotky intenzivní a resuscitační péče fakultní nemocnice v Ostravě cenu Čin roku. Ta byla udělena za příkladnou zdravotní péči o malou Natálku. Prosím,